přátelé, v neopakovatelné atmosféře zámku v Třeboni. Nacházíme se v zámecké zahradě a to za náma, to už poznáte, Vlasta Redl se svojí kapelou a Hradiště. Vlasta před chvílí mluvil, že bývá i kapela jedna v podpalubí. Tak tady není v podpalubí, ale tady je v zákulisí. Tady jsou dvě pódia, přátelé, a je, máte smůlu, že nemůžete pobíhat z jedné strany na druhou, jako v Českém Krumlově. Proč nehrají? Na pódiu Vlasta, nikdy nevíte, co se stane. A nevědí to ani Hradišťani, prostě najednou to jakoby vypukne prostě a už to jede. Ne, jsi poprvé v Třeboni? Ne, jsem na konce. S Vašom Patejlom jsem tu hral už asi před 15 roky možno. S Petrem Lipou jsem tu hral, aj s Maťkom, asistou. A ještě s mnohými dalšími určitě. Třeboň je nádherná, rybníky. A je dobrá restaurace tady. U šupiny. No. I bubeník byl docela dobrý. Tak díky, já mu to řeknu. Čau. Tak, jak se nám hrálo, no dělal za sebe, nám se hrálo krásně. Open air, krásný park, počasí vyšlo, lidi bezvadní, co víc? Já nemám k tomu co dodat, prostě ani si nepamatuju, že by se mi někdo někdy s tím Hradištěnem hrálo nějak jinak než krásně. Prostě. Mm. Já tomu říkám, že Vánoce jsou jednou do roka a my to máme častěji. To bych tě svedl po paměti. Taková jenž márám po papíře a čas letí. Už prý připomínám netopíra. Jak píšu v noci přes kopíra. Čím je rybana? Cítíte takhle mezi hromadou chlapů? Jako nebezpečí, bezpečí? Tak, já už to nevnímám vůbec, už je tak dlouho, že je to podobné jak s ženskýma. Je to úplně přirozený prostředí už pro vás. Ano. Ještě vás dokážou překvapit? Dokážou, ano. Potěšit? Ano, někdy taky. Nás štvat? Ano, taky. To je jak všude. Kolik spolu hrajete let?
přes 30. To není možný. Je. Ne, to není. To vám nevěřím. Ještě víc jak přes 30. Bo já s něma. Pojďme mi ho sjatí, pojďme mi ho sjatí. Já teďka mám takovou etapu, že vlastně 4 nebo 5 nocí jsem ani jednou nespal víc jak 3,5 hodiny a to jsem ani jednou nebyl nikde na pivo. Prostě pracuju, nespím, mám pocit, že ale od malička mě čas prospaný připadá jako ztracený. Prostě mě o pár let méně než Jurovi, ale ve skutečnosti jsem už toho prožil asi víc, protože já z každé té noci ještě ukrojím půlku prostě pro nějaký život. A dostal jsem od Pána Boha prostě takovou fakt železnou konstituci, že i když jsem 4 noci nespal a na tom krku je to vždycky strašně poznat, když se člověk nevyspí, tak mě se dneska zpívalo strašně dobře a lehce a i ve výškách. A asi to je tím vzduchem tady vlhkým od toho rybníka. Jo, příjemné. A myslím si, že to je jako zase ještě bonus, že člověk hraje s chutí, zpívá s chutí a najednou slyší, že místo toho, aby mu škrábalo v krku, nebo je pravda, že tady pracovala taková malá armáda lidí, kteří mě tam pořád nosili vřelý čaj, bez toho bych to asi nedal. My jsme vidět, ale teďka tady sedíme a povídáme si s váma a tady se bude ještě několik hodin balit, bourat jeviště a ty kluci to všechno, co my jsme slízli, ten potlesk, tak jim nikdo nezatleská, tak já chci ještě je obejít všechny a poděkovat jim, protože je to mnohem větší dřina je to všechno naložit do těch kamionů, než tady. Každý dělá to, co je mu dáno a to, kam se dopracoval, protože ber zase to, že všechny ty věci, které hrajeme, musíme napřed vymyslet, napsat a to jsou ty neviditelné hodiny nebo to jsou ty noci, kdy, tak jak to říkáš, už zpívají ptáci o 4 na 4 a... Člověk na tom sedí sám, že jo? A je to je takový já a vesmír v tu chvíli. Nikdo ti nepomůže. To musíme udělat každý sám. Dostanu do ruky nějaký nový nástroj, tak se snažím nějakým způsobem ho poznat, prozkoumat a často si zjistím, že to je vzájemné, že i ten nástroj mě zkouší. No, uděláš si třeba i svůj systém na tom. Něco no. Si se ozve, každý nástroj se něčemu podobá, že jsou ve skutečnosti jenom vlastně asi 5 druhů hudebních nástrojů, bicí, dechové a tak dále, strunné a podobně. A tak vlastně každý ten nástroj má jenom trošku jiný grif, tak když se člověk naučí z té skupiny na pár těch nástrojů, tak potom už na to netlemí tolik. Jsou jiné menzury, vzdálenosti mezi dírkama nebo jiná technika, nátisku a nevím čeho. Ale ve skutečnosti člověk nemůže hrát jako na nějaký extra moc nástrojů. Prostě buď hraje jako na hudební nástroje a je mu vlastně jedno, jak já furt zkouší se obohatit těmi zvuky a inspirovat, protože to je velice inspirující, že se ozve z něco jiného, tak to čeká žené jinudy. Já jsem třeba svoje nejlepší kytarové figury, takové rockové riffy, jsem vlastně mě napadly za bicíma. Když třeba kluci nepřišli na zkoušku, ještě jsme byli v amatérské kapele, tak jsem si sedl za bicí. Co udělá kytarista? Sedne si za bicí. A hrál jsem třeba hodinu, než oni přišli ze školy a za těma bicíma prostě člověk hraje něco a jenom tam slyší tu kytaru, která tam není. Prostě. To je podle mě definice toho procesu tvoření, že člověk slyší to, co jakoby není. A ono to tam jako je. Ono to tam patří a ta hlava mu to generuje. Takže je třeba hrát na nějaký hudební nástroj, něco, třeba nepodstatného, a pak mu ta druhá půlka hlavy k tomu vymýšlí to, co by se k tomu hodilo, a pak se zjistí, že když se člověk zbaví toho, čím se tam přived, takže získal něco darem, něco se víc, než to, co sám vymyslel.
To je to, co když se někdo ptá, jaký je tvůrčí, popište vznik písně nebo popište tvůrčí proces. To nejde. To prostě je, to je něco, co se stane a člověk je v podstatě rád, že se to stane. A jenom si říká, aby to bylo dobrý, a jestli je to dobrý, to prověří čas. Jak relaxujete a jestli vůbec relaxujete, jestli se do té hudby dokážete prostě odstřihnout a dokážete relaxovat, nebo dá se na to takhle odpovědět? Tak už zase já vlastně, dobře. Tak ono to má taky jisté životní etapy a v každé člověk nějak je, se choval jinak. Na jevišti, když hraje se mě. V podstatě. A já ale, taky teda, ale to, fakt, ale, to je na tom spojení to nejúžasnější, no, že člověk, že totiž v každé chvíli my hrajeme píseň, kterou přinesl jsem já, nebo přinesl Jura, nebo kterou jsme někde vzali společně, ale teď spíš už děláme si víc svoje a v každém okamžiku je na jevišti parta, která to už uměla, než jsme to začali dělat spolu. To znamená, že když nám ta na půlce jeviště vypne elektrika, oni to zahrajou stejně. Mm-hmm. Ne, oni to zahrajou jinak, ale ta píseň tím neutrpí. Prostě bude jiná, ale bude to píseň. A tak to je ten pocit toho klidu, že v půlce toho koncertu, ať se stane, co se stane, mm-hmm. já vím, že oni si ty svoje uhrajou, mm-hmm. a oni zase ví, že my si ty svoje uhrajeme, mm-hmm. i kdyby jim páskli všechny struny. A to je jako teda v úvozovkách v podstatě duch takové relaxace, a nevím, jestli to patří do médií, asi ne. Prostě, já to budu já, takže to klidně vystřihnu. Já vystřihnu, ale chci jenom říct, že v takové chvíli si připadám, že to je až nespravedlivé, že já tam jsem, hraju si co chcu, kdybych nehrál nic, tak to tam chybět nebude, když se mi bude chtět a něco mi napadne, tak vidím, že zase kluci se tam začnou usmívat v té druhé půlce, protože to tam ještě neslyšeli, tak je to baví. A to je takový proces, který to je to takový živá bytost, to naše vystoupení zatím ještě pořád. A je možná, že až to zkostnatí, rozvápenatí, že to asi rozpustíme, protože my to nepotřebujeme k ničemu jinému, než k tomu, aby jsme se dobře bavili a aby jsme se trošku obohacovali. Ve chvíli, kdy už to bude jenom taková jako mašina na výrobu nějakých peněz nebo něčeho takového, tak si myslím, že to velice rychle zarazíme, protože to není ani urání já. Jako ono já to vlastně má ještě samozřejmě ten nejvyšší bonus a tu největší přidanou hodnotu v tom, že to přináší něco lidem. No tak jasně. A to je jakoby na prvním místě. A vzpomeň to, si... Za těch 20 roků, co jsme nehráli, nebo kolik to trvalo. No a to je ten důvod. Já jsem musel napsat na všechny ty weby, do všech možných rozhovorů, kolikrát si. Já jsem musel to prostě vysvětlovat, proč vlastně nehrajeme. No. Říkám, no tak protože já mám strašný práce jiný a to, co jsme tehda dělali, už dál nešlo. A tak teďka jsme se dostali jinam, potkali jsme se zase jiní a teďka budeme z toho chvilku navzájem těžit. Až se to vytěží, tak ten důl, ten zlatý důl, dřevěný a zlatý, tak ten prostě asi na chvíli zase zavřeme. A já si myslím, že to spíš dopadne tak, že už jsme ve věku, že to vyřešíme nějakým úmrtím. Prostě. Já jsem se vlastně chtěl tak, kdo na to přišel, ale vlastně mi to úplně nezajímá, než to, co jste vlastně řekli, co vás vlastně na tom baví. Vlastně. To tak vzniklo tenkrát, to vzniklo před těma víc už než 20 rokama, z jakési vzájemné touhy a napětí a tak samozřejmě jsme se předtím potkávali na portách a všude možné, že? Taky ve studiu. A v té době ty věci vznikaly tak spontánně, že... Když si vzpomenu, že v roce 1994 jsme natočili desku a v tom roce já jsem natočil tři další, jako jednu jsem byl Vyklickým, jednu s Karlem Zánělem v roce 92 a jednu profilovou z Radištana. Čtyři desky, vlastně plné šuplíky teda, protože takže za tom, jsem nemohl moc dělat. To byly časy, kdy jsme vlastně, já se vracím trošku k té otázce na tu relaxaci, tak to bylo v době, kdy člověk vlastně vůbec nerelaxoval. To byl přetlak jakýsi bytostný. Nebyl důvod. Nebyl důvod. Taky, když člověk dělá tu muziku. Ale dneska už to člověk přece jenom dělá uvážlivě. Když člověk jako dělá tu muziku z takového nejčistšího srdce, tak se s ním veze ještě jako bonus prostě obrovské kvantum energie, jo. Které dostane jaksi
aby měl dost na to, aby to udělal. Takže vlastně ani nepotřebuje reaxovat. Tak byli jsme taky drobátko mladší, že? Reaxovat, když je mu 30, jako, tak jako, to jsme třeba nespali týden vůbec. Co tenkrát fungovalo vlastně, já jsem pracoval a víš, že jsem byl zuřivý pracant, tak jsem pracoval a když už jsem to fakt měl jako plné zuby, tak jako relax jsem šel dělat úplně protipolnou, sportovat nebo to, anebo rodičům na zahradu nebo něco, prostě fyzickou práci. Já mám pozemek třeba, co jsem se tam letos já najezdil se sekačkou, nebo se sekačkou tolik ne, ale s nůžkama, s motorovou pilou, mám tam skleník, hele, já už mám takovýhle rajčata už asi 14 dní. Vy to nevidíte na kameře, a bylo to fakt vysoko, ne? Vysoko. Já dosáhnu 2,15 m, tak oni mají tak 2 m. A vyskočíš kolik vlastně? Jako skákal jsem do výšky hodně vysoko, člověče. Ale jako každý, jak víš, si může vyskočit jen do výšky svého platu. Dneska skáču v tomto ohledu daleko výš než tehdy, no, ale jenom v tomto ohledu. Mám teďka 8 slepic. A 5 malých koťat a 7 koček velkých. Jako, to je prostě chodit po dvoře nebo po té zahradě. Tam je pořád co dělat, prostě. Ty stromy jsou přerostlé, pořád je třeba stříhat keře, já jsem tam zasadil 2000 okrasných keřů. No, byly takové maličky, když jsem je sázal. No, oni rostou. Teďka už prostě jsou to někdy i stromy třeba 9-12 metrů vysoký. Takže to mě baví a já si myslím, že třeba po mně nezůstanou ty písně, ale zůstane po mně ta zahrada. Protože to je taková nekonečná práce, která se projeví, ten nápad se projeví prostě až třeba poprvé to začne viditelný někdy po 12-15 letech. A to mě baví, já nemám rád takové ty krátké věci. A kdybych měl odpovědět, už ta otázka i odpověď zazněly od Jury, ale co nás svedlo dohromady, jak si myslím, že co mě vždycky bude přitahovat, ať už k Jurovi nebo jakýmkoliv absurdním spojením, je vždycky to, že mi někdo řekne, to je blbost. To je kravina, to nikoho nebude zajímat. Vždycky, když mi někdo řekne, že to nejde, nebo že to je blbost, tak je to výzva. Tak já říkám, počkat, tak to je prostě práce pro mě, ano, když něco nejde. Ano. Co vás nejeden na druhém baví? Mě Jura dovede rozesmát. Otázka čím teď? Ne, vlastně, a já vidím, že to je vzájemné. My se spolu bavíme a nemáme to nacvičené. Jsou tam jako, ne. Řekněme, že kdyby nikomu nic nenapadlo, tak víme, co máme říct, ale zatím ty koncerty se vyvíjí, že pokaždé se stane nějaký humor, něco zase, je to, my se tam natíráme trošku, tak že jo. Tak pošťuchujeme se trošku, ale v lídně. A lidi se smějou, ať už Jura šťouchne do mě, nebo já do něho, tak ať už Jura do mě, nebo já do něho, tak ty lidi vidí, že prostě oni vidí, že my se v podstatě máme rádi, protože kdyby jsme se neměli rádi, tak si dáme po tlamě za ty urážky vzájemný. Jo, je to tak. A to je to kouzelný zase, na co já se třeba někdy nemůžu říct, že se těším, protože ve chvíli, když řeknu, že se na něco těším, tak se to okamžitě pokazí. Těšit se není jako můj styl a nemám to ani povoleno. Tak jako v tom životě prostě člověk, aby mohl sáhnout někam. Kam je mu dovoleno? Kam až třeba ani mnoho jiných nesmí, tak musí za to nějakým způsobem zaplatit. Ale to je téma na úplně jiný rozhovor. No, tak a co mě baví, tak mě baví, on to vlastně řekl, ale v jistém smyslu taková až nevyspytatelnost. Nevyspytatelnost, to slovo mě napadlo, když jsi začal. Nevyspytatelnost, ale ono je to jako homoludens, jako člověk hrající si a dokud si člověk hraje, znamená, že... Já nejsem nevyspytatelný až za hrob. Jasně. Tam je limit. A ten limit zní, že já nesmím pokazit ten celek. No. A tu píseň to už vůbec ne. Takže je to takové, jako dokud si hrajem, tak jsme furt jakoby děti, ne děti, kluci, tak jsme kluci. Co mě na tom baví, že to napínaví, že já taky nevím, co se stane. Přesně rozumím. Na jeden po druhém jsme řekli svoj. A ostatní kluci, když jsme dejí na šuře, tak třeba se to řeší třeba po tom koncertě v té hospodě nebo v autě se však lidi přeskupují, přesedají a řešíme to, co tam ještě vylepšit, co tam vymyslet za voloviny. No, tak se stalo, že já už mám dneska tu ceduli
po sezení u cymbálu už to mám jako vytištěný a zalitý v tom celofánu, ale když jsme to vymysleli, tak to holky psali nějakýma tuškama na obočí, na nějaký papundekl a já jsem si to tam přinesl a tak si tam posadil a oni nevěděli, co bude. A já jsem tam chvíli seděl a pak jsem vytáhl tu cedulu a dal jsem tam prostě beseda u cymbálu, ale to byly vždycky ty, za těch komančů takový jako. A teď do toho tam hrajou ty tři bubeníci, prostě to solo. A to je tak naprosto absurdního něco, tak... Noční Třeboni, pánové, šťastnou cestu, děkujem, mnoho kreativity, děkujeme, nevyspytatelnosti. My vám taky děkujeme. My vám děkujeme za to, že to tady děláte, protože ono to není všude takový. No, spousta lidí dělá ty festivaly vyloženě už jenom na kšeft a je to tady cítit, že tady nejde jenom o kšeft. Je to tady cítit. Samozřejmě všude se musí trochu vydělat, to je jaksi už je zákon doby, ale je tu pořád jakýsi duch. Jezdím tady 25, možná ještě nějaký 25 let, prostě a někdy... Kolik je to? 26 let, že? Festival. Ano, no, tak vidíš to. Jezdím, byl jsem tady... Pana ředitele, někdy se stalo, nakoupni sem do kamery aspoň. Stalo se párkrát, že jsem vynechal třeba... Stalo se, že jsem vynechal jeden ročník, ale pak bylo spousta ročníků, kdy jsem tady hrál třeba i dvakrát, nebo s dvěma, protože se stalo. Ano, tak já bych tady veřejně chtěl poděkovat Pavlovi. Pavlovi, že to tady prostě vede těch 26 let tak, že člověk se sem rád vrací a nebojí se. Nebojí se sem vrátit, protože jsou festivaly, kde už vyloženě kolotoče, motokáry, stánky až málem na jeviště a už neví oni, co by tam ještě zkasírovali a tam se hraje špatně. Protože i to složení těch lidí je potom takové, že už tam nepřišli poslouchat a to jsem tady pořád ještě nezažil. To třeba mi, a tak držím palce, ať to tady vedete pořád tak, aby se sem muzikanti, ale já teď myslím, jako i takový ti muzikanti, co mají rádi muziku a nejenom vydělek, tak aby se sem těšili, aby se sem rádi vraceli. To není málo. Tak moc děkujeme vám za rozhovor, Pavlovi, za to, že to vůbec děláš. Pavle, vidíš, podívej se, jak jsou ti vděčný. I takovýhle chlapáci muzikantský. A nejenom, a tady jsou všichni vděční, jsem zjistil. A děkujeme i Petrovi, že tady s náma byl a připravil otázky. Ahoj, mějte se krásně. Tak jo, tak čau. Děkujeme. Ahoj, Peťo, ahoj. Děkujeme. Ahoj.